Čau. Dneska se naučíme další spoustu akordů. Budeme postupovat podle schématu, podle kterého se akordy běžně v tabulkách za sebe řadí. Tedy podle základní stupnice C dur. C, D, E, F, G a H. Možná C znovu. Na každém z těchto tónů si postavíme durovej, sedmičkovej a molovej akord. Teďka jenom malá technická pro ty, co to nevědí. Základní dělení akordů je na durový a molový. Vezmeme si naše Cčko. Tak tohle to je durový Cčko. A tohle to je molový Cčko. To durový je veselý. A to molový je takový melancholický. Tohle to měříme poslechem a pocitem. Jo? Pak jsou ještě ale samozřejmě další varianty Cčka. C maj, C7, C6 a tak dále. Spousta dalších. V praxi se ale nejvíc setkáte s těmi čistými akordy, to znamená s durovými nebo s molovými, popřípadě s jejich sedmičkovými formami. A to my dneska budeme dělat. Začínáme u Cčka. C dur umíme, jednoduchý. Zahrajeme ho takto, dáme-li prst sem, máme C7. Pořád je to jednoduchý, protože používáme jenom jeden prst. Když ale budeme hrát akord C mol, musíme zakrejt jedním prstem tři spodní struny. Říká se tomu malý baré, ale to teďka není až tak podstatný. Důležitý je to, aby se vám ten akord teďka chytil dobře. Zkuste ho, prosím vás, udělat prsteníčkem. Zase si ten prsteníček na to trošku položíte a zase to domáčknete, ale zkusíte ho trošku natočit na tuhle hranu. Popřípadě si můžete ho ještě přimáčknout tady tím prstem. Jo? Takhle. Pojďme na Dčko. Dčko bychom mohli držet takto, pokud by nám to bylo pohodlný, což ne každému je. Ten, kdo má trošku silnější prsty, jako já, tak může mít problém do toho pole všechny tři takhle vedle sebe narvat. Jo? Proto existuje taková pomůcka, že vy váš prostředníček dáte na druhou strunu do druhé polohy a vaším ukazováčkem překrajete třetí a čtvrtou strunu ve druhé poloze tak, že ten ukazováček se takhle prohne a hraje to taky. Jo? Takže tohle je dobrý fígl pro chlapy, jak zahrát třeba Dčko. Dále máme akord D7, který se drží hrozně pohodlně dvěma prstama. A ani akord Dmol by vám neměl dělat veliký problémy, protože v podstatě vychází z držení Fka, akorát na třetí strunu do druhé polohy dáváme ještě náš prsteníček. Dmol. Tak a jsme u Ečka. Akord E-dur, když se kouknete do tabulek, jak je zakreslený, tak ho tam najdete možná takhle. Tohleto držení je strašně krkolomný a nepohodlý. My ten akord E-dur trošku snáš můžeme hrát i tady, ale to už je zase hodně vysoko. Takže nejvíc a nejčastěji se akord E-dur hraje takto. V baré akordu. Ale tím se teďka nebudeme zabývat, protože baré akordy přijdou až ob kapitolu někdy později, jo? Takže na E-dur zatím zapomeneme a koukneme se na E-mol, který je jednoduchý. Hrajeme ho takhle. Ale v podstatě ho můžeme hrát i jenom takhle dvěma prsty. Jo? Pak máme ještě E7, na ten jsme zapomněli. Akord, který se používá hodně často. Držíme ho takto. Nic těžkýho. A jsme u Fka. Akord F-dur známe. Sedmičku z něj uděláme velice jednoduše. Náš prsteníček přiložíme na třetí strunu od spoda do třetí polohy. A máme F7. Akord Fmol se drží ze začátku trošku blbě. Zase je to trošku krkolomný. On se tedy dá hrát i v téhletý pozici, ale to je možná pro začátečníky ještě horší. Není to zrovna akord, se kterým byste se setkali často, nicméně je dobrý ho mít v portfoliu. Hmm.
Gčko, to už trošku známe, protože akord Gdur umíme. Akord G7 se hraje takhle. To znamená, jenom přestavíme naše prsty. A akord Gmol takto. Nic, co by vám mělo dělat problémy. A jsme na Ačku. Adur mám moc rád a všichni ho budete mít rádi, protože jenom sem položíte takhle dva prsty a hrajete. Je to jednoduchý. A sedmička je ještě jednodušší, protože pustíte prostředníček a necháte tam jenom ukazováček. A hotovo. Amol, ten už přeci známe. A končíme u háčka. Poslední tón, na kterém si tady vystavíme ony akordy. Hádur se chytá tímto způsobem. Zase je to pro vás trošku novinka. A to ta, že váš ukazováček dáváte přes dvě struny, přes první a druhou do druhé polohy. Tímto způsobem. Nebojte se toho, není to tak složitý, jak to vypadá. H7 se hraje takhle. To znamená, že je jednoduchý. Tak, a máme tady H-mol, který se ale jako jediný akord dneska nebudeme učit. Protože ono už spadá do kategorie baré akordů. A baré akordy si probereme příště. Teďka máte pytel akordů, který už můžete normálně testovat v písničkách. Otevřete si zpěvníky, najděte si songy, které jsou vám blízký a normálně jděte do toho. Myslete vždycky na to, aby poloha vaší ruky byla správně. Myslete na ten palec, jo? Když teďka budete hrát ty nový akordy, tak ten palec pořád zůstává na tomhle místě. Tak jo, budu zase těšit příště. Čau. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte like. Jestli se obecně zajímáte o hudbu, dejte odběr tomuto kanálu Kytary.cz.